Ahoj, já jsem Mikče 23 a vítám vás u vlogu z Veltrus. Dneska se nacházím ve Veltrusech a jdeme objevovat zaniklý modrý pavilon. Našli jsme ten modrý zaniklý pavilon. Jsou tady jen takové lavičky, není tady nic zvláštního a je to takové vyvýšené místo. Tak a teď jdeme se kouknout, jestli samozřejmě nejdem, pomník Richarda nějakého já se to jméno nepamatuju, pardon, omlouvám se. Tady vám to někde napíšu. A potom sochu boha Marta. Takže doufáme, že všechny najdeme. Tady asi mi takhle trošku můžete vidět, že je to vyvýšené místo. Tak stádo daňků. Doufám, že budou vidět. Ano, jsou tam vidět. Přímo v oboře jsme. A tak super, že je vidíme. No a teď asi lepší záběr na daňky. Opouštíme oboru a jdeme k zámku. Zámek je bohužel zavřený, ale tak podíváme se tady jindy. Bývalá zámecká oranžerie. Která mi docela připomíná lázeňskou budovu. Tak jsme na cestě k pomníku Richarda van der Schotta. A ten pomník by měl být v těchto místech. Tak, úspěšně jsme našli pomník Richarda van der Schotta. No a mně se líbí. Tady jsou klidičky, takže ho někdo obstarává. Richard van der Schott byl jeden z hlavních zakladatelů parku, proto má zde pomník. Další krásný mostek. A takhle zblízka socha boha Marta. Toto místo a tato socha je docela strašidelná. No, nevím, je tady moc velké prostranství a... Ale hezká socha, no. Očekala jsem, že to bude prostě taková soška trošku větší než já. No ale je to takováhle masivní obří socha. Doufám, že se vám vlog líbil a uvidíme se zase jindy. Ahoj!